Jmenuji se Černoušek Milan, bývalý československý reprezentant, pozice nahrávač. Mezi mé volejbalové úspěchy já začnu od žáků, jelikož jsem získal všechny přebornické tituly, včetně žáků, dorostu, mužů, veteránů nad 40, veteránů nad 50, veteránů nad 60. Myslím si, že jsem jediný v České republice, který to dosáhl. Volejbalových zážitků jsem měl nespočet, ale myslím si, že jeden, na který si rád vzpomínám. Byli jsme na světové univerziádě v 81. roce v Bukurešti. Dopoledne byl trénink, odpoledne porada před zápasem, který jsem měl uskutečnit večer s Čínou. My jsme přijeli do sportovní haly a tenhle zápas se hrál až druhý den. Ten den se hrál ženský. Českému volejbalu bych popřál hlavně hodně zdraví a k tomu zdraví jsou navázány na to sportovní úspěchy.